teď opět čau lidi, zdravíme vás u dalšího videa z War Story. A jsme tady opět s Pacharoutkou. A Felixem.cz, druhá část. Epic! Druhá část, na kterou už nikdo z vás nečekal. Moc dlouho, protože vypli a zase nepřišli. Ahoj. To je sranda, co? Ale Aha. kde je ten kokot? Godlet, to nám říká. Kokot, říkám. Bugatti. Ty jsi Jo, to je Batugy. Bugatti Frit. Obrovský pilový zub, to je co ona zve. Jde tu já. Batuji, on taky němu bojuje, já potřebuji debila. To je zuberán. Ty vole, podnikání chláp. Zuberán toho vezmu. Co to Hej, je? byl jsem čekat, než se znova vyspavnuje. A co to je to? To je takový krokodýl, kterým projdu takhle koky a budeme vidět jenom čepička a ručička. Budu potřebovat, než se znova vyspavnuje. Co tam furt lootuješ ty? Aha, to není on, to je někdo jiný. Fuck! A to musíme zabít. No, musíš ho zabít, no, musíš počkat, než se znova vyspavnuje. Takže asi chvilinku počkáme. A tě potom půjdu expert někam dopryč. Tady za chvilinku bude snad. Jdeme do vody. Co tady? Hej, Batuji. Tak trošku budeme zvětší dálky. Tohle jsou jako grábo. Nás to zvládá. Ale neměl by máme líky. A my než koukám. No, není to takové koště, tak máme stejně života, jo? Co to celé? Můžeme to je. Oh, bitch! Hotovo a teď musíme... Aha, už jsme udělali všechno. Takže jdeme udělat úkol. Jak. Tam je nám jeden utíká, jsme rychlejší než on. Haha. Takže to ještě nemá koně. Haha. Jsme tady? Každý má koně. Já. Jdeme další úkol. Recruits, come here. Koho musíš? Jo, musíš někoho toho. Co? Rozhovorníky. Soubor. Rozhovor. Bezvadné. Já jsem taky taková jenom jako sedmička. Jo. Jsme stejně. Ty jsi kolik? No, já jsem stínový běžet. Já jsem tě taky právě stínový běžce. Strašně rychlej. Navíc má padák, takže kdyby jsi skočil třeba z Já úhlu, vím. tak skočíš a letíš i Matrix. Prdel. O, Minotaur Aaron. No? No, čemu Minotaur Aaron? Jo, to můžu zabít. Ne, nemůžeš. Může ten ti dá na jednu ránu. Ale to pak budu muset zabít, veď? Asi já budeš zabít. Takže za fuku tam budem lidi. Zatím si vychutnávejte jízdu. Na koni. Tyhle toho musí volat prdel. Ten furt jezdí na tom koni. Chudák kůň. Ha, počkej, teďka dostaneme něco, protože jsme tady dokončili. A máme duty. Ej! Máme asi Tristana. A teďka. Jste možná nějakou tu náhu? Říct? Berem. Berem, nenecháme. Cigáni vždycky berou. Jen, Co? ty hnusný. Jsou hodný i zlý, takže jdem rád. Počkej. Tam dojde sám. Bude Lína udělat pár kroků tamhle, ty vole. Budu. Tam ta ženská, co ti dala ten úkol. Budu. Chudý divák.
Víte, my jsme moc líní, proto za nás musí pořád pracovat kůň. Ale potom si vylepší zbraně, jo? Já mám zbraň plus 6, jakoby. Takový, mám úplně mrčaná, No, tak to mi pak uděláš. Za stínovýho běžce. Mi pak Já uděláš. ti pak ukážu můj, jo? Já, co mám dělat?